že až dospěje jediná dcera krále Dobromysla, vezme si jediný syn krále Jindřicha, aby tím už nevystal důvod k válce a aby se obě království spojila. Dost, tady není čas na legraci, prostě se oženíš. Ale tati, co když je nějaká to? Ať jaká chce, prostě si ji vezmeš. Tati, mohl bych si ještě na chvíli odskočit. No dobře, když jsi ten princ, tak teda běž. Stráž, jděte s ním. Králový princ tam není. Hledat nejde přivést, proč je sadles? Vábná je tráva, má vrátka na pět západů a mně se o ní zdává. Tam žije krásná princezna, má opálenou pleť, jen já vím, jak je líbezná, tak neblázní a seď. Na, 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 na. Na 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 Dobře. Stráže! Kalhoty máš roztržené. A proč jsi chtěl vidět, kde má okna princezna? No asi, abych viděla, jak vypadá, ne? A kde vlastně jsi? No, teď momentálně vězeň. A ty? Zkus třikrát hádat. Není pan otec náhodou žalářník? Přihořívá? Hlavní žalářník? Ten nejvyšší. Kde je princezna? Někde venku. A jo, já s tím snad praším. 10 hodin tady mělo být následník trůnu. Je 12. Ani král Jindřich, ani princ tady nejsou. Už padá i hostina. A to mám ještě pronést zástupní projev. Ještě jsem ho ani nečet. To mám a mám koktat krá. Divím se, že toho krále to pořád baví. To nevím. Ale víš. Máš prince? No, on ochořil, ale já ho uzdravím. Tak dobře, tak pojďte za mnou. Podívejte se, teď se stojíme každý na jiné straně fronty, ale musíme držet spolu. Ke svatbě nesmí dojít. Ještě, že náš princ ochořil, vidíte? Neochořil, utek.
To se ale náš král nesmí dozvědět. Ale to musí. On totiž princ princeznu nechce. Řekl bych, že ona jeho taky nechce. Jak to víte? Chodí za nějakým trhanem do Hladomorny a šila mu kalhoty. Hleďte, co vám to tam tak šustí. To si je mnoduce radostí. Aha, už je mi to jasné. Viděla jsem přijíždět princovu družinu, už vím, kdo jsi. Dobře, přiznávám. Princ tě poslal, aby si zjistil, jaká jsem, že? No, ano. No, takže co mu tedy řekneš? Takže za prvé, malinko šilháš, ale z profilu se ti to ztratí. Za druhé, do nosu nám kapánek prší, ne? Postava je celkem ucházející, protože šaty dělají člověka, ale pas! O tom ani nemluvím, ten ani neexistuje. Ty uličníku, proč mu neřekneš pravdu? Protože kdybych ti řekl pravdu, tak je to jako na koni. Já se prince nikdy nevezmu. Vzpomeň si na tu pohádku. Smutná princezna, to je ono, budu smutná a můj otec mě bude chtít rozveselit. Malíři barvy všech tvů, já budu do mraku malovat dům. Řekněte básníci, jak se verš skládá, ona mne asi má ráda. Já nejsem ani Leonardo, ani Michelangelo, paletu mám amatérsky chudou. Když mě paní muza políbila na čelo, rozhodl jsem se skoncovat i s nudou. Samým blahem, jedním tahem, srdce z lásky maluju. Protože já miluju. Načte páni učení, no nač řekněte, když se ve smích nezmění, ten můj zoufalý pláč, když se ve smích nezmění, můj pláč, můj pláč, ten můj smutný pláč. To jsem nechtěl, dceruško, ty tohle ne. Pokud ti to nejde od srdce, tak klidně to zařídím. Zakážu smích v tomhle království, ale pod trestem 25 ran holí. Kujme pikle, kujme pikle, správná pikle, lidi zvykle. Kujme pikle, pikle, kujme, spekulujme, intrigujme, lepšího nic není nad pořádný piklení.
já nevím, co se to svojí dcerou mám počít. Nemáš nějakou radu? Králi, přemýšlejte. Nepamatujete si, jakou pohádku jste měli rád, když jste byli ještě malí? To je ono, tohle je ono. Výborně. Půl království a ruku princezně to, kdo jí rozesměje. Dejte to vytroubit. No a kde je ten tvůj krasavec? On tu není, co mám dělat, Hugo? Vem si tohle, tohle ti vyčaruje slzy na tváři. Doufám, že podmínky jsou ti jasné. První se představ a pokud princeznu nerozesměš, půjdeš na popravu. Princezna mě dobře zná. Moji princi, dovolte, aby vám princeznu představil. Prince Václava, jediného syna Jindřicha Spravedlivého. Prince, kde se znám toho? Kokoška, pošli. Ale princeznu musíš rozesmát, to jsou pravidla. Tenhle mě určitě nerozesmí. Chopte se mě, pochopové! Jak je dobře, že tě mám. Ještě, že jsme stihli zrušit všechny ty války a že se naše děti mají rády. Co budem dělat? Já vím, tlumočníky. Já u vás a vy u nás. A co řeči? Není třeba. U nás se mluví stejně jako u vás. Ale ani muk. Lidé na to ještě nepřišli. Ani muk. Já se ho nemůžu vzít, když je menší než já. Dejte mu korunu, kokoška. Lepší? Na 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 na